Já už jsem s Krausem jako víckrát měl pořad a je to vždycky, já na to rád koukám a on je takový jedovatý, ale na mě vždycky tak strašně zvořivý, ač už jsem přece kmet, takže já mám pocit, že on není ve své kůži, když to se mnou dělá, ale já ho vždycky pozbuzi, aby se mnou jinak jako s každým jiným, to je, kdyby mě bylo o 20 let méně, tak by se do mě šel tvrději. Ne, já jsem se schválně, to nechci vidět předem, protože na těchhle těch pořadech je vždycky dobře, že jsou bezprostřední a když člověk musí přitom uvažovat, ne když se předem připraví. Ta kritika nejvíc cení hlasko a smetí. Tak. A nejčtivější jsou asi takové ty povídky Moje veselý jitra, Moje první láska a Moje zlatý řemeslo. Ta láska a smetí je taková sofistikovanější a nejvíc překládaná ve světě. Takže. Ale já si myslím, že člověk nemůže doporučovat, protože to záleží na čtenáři. Někomu se líbí jedna, někomu se líbí druhá, někomu se nelíbí žádná. Někomu se líbí všechny, dokonce snad i. Já už nic nového, ani poslední povídku už jsem neskoušel vydávat. Není jich ani dost na knížku. A už teďka si říkám, že by to nebylo rozumné, že přeci člověk nemůže mít ty duševní cíly na stejné úrovni jako před 30 lety. Tak co mám ještě zkazit prostě si jméno tím, že napíšu něco blbý a oni mě to nemůžou nevydat. Ač už jsem prostě autor, který se vydá všechno, co předhodí, tak si musím sám být opatrný. Trému, já jsem antitrémista, nemám nikdy trému a nikdy jsem neměl z ničeho trému, ani ve škole, ani ničeho. Takže se těším. Jako, tréma je nepříjemná, ale jako já teď celkem na to nejsem. Já vím, že svět se nezboří, i když to zvořu a když to... A, což je první předpoklad, když si člověk myslí na tohleto, takže to nezvoří.